areálu Holešovického výstaviště v Praze se uskutečnil další ročník středoevropského veletrhu cestovního ruchu nesoucí název Holiday World. Své zastoupení mezi stovkami prezentačních stánků měla i města Ústí nad Orlicí a Česká Třebová. Obě dvě města jsou pravidelnými vystavovateli a i v tomto roce nabídla něco nového. Designově je každý rok úplně jiný. Letos jsme to zaměřili více na kulturu a na historii města Česká Třebová. Samozřejmě máme tam i trošku železnice, aby naši železničáři byli hrdí na to, že matka měst Česká Třebová stále funguje. Stánek jsme se snažili trošku inovovat. Jsou tady nové fotografie z města nebo i nové popisky, který symbolizují město Ústí nad Orlicí. Účel prezentace se však nemění. Česká Třebová je klasický vystavovatel na Holiday World. Jsme tady jako každý rok. Prezentujeme tady věci, které podporují rozvoj cestovního ruchu nejenom v našem mikroregionu, ale myslím si v rámci celých Orlických hor. Město Ústí nad Orlicí se tady prezentuje různýma letáčkama propagačníma, které jsou zaměřeny na sportovní aktivity, turistické zajímavosti ve městě nebo i kulturní památky. Pardubický a Královéhradecký kraj příchozím nabídli společnou expozici nesoucí název Východní Čechy. V té se mohli zájemci dozvědět třeba o novinkách v turistické oblasti. K vidění byla ale také řada stánků cestovních kanceláří, dopravců či dokonce jiných států. Prezentaci si připravili například Slovensko, Čína, Palestina, Indonésie nebo Mexiko. První dva dny čtyřdenního veletrhu byly určeny pro odbornou veřejnost a dva dny zbývající pro zájemce z řad široké veřejnosti.